Je 7 ráno, já jsem měl teda vjezd, naštěstí jenom tady v Mohelnici, bylo to na pár minut, ale probudilo mě to ranní budíček, když já jsem měl stejně jako nastavený budík na půl osmou, takže o půl hodiny dřív mě probudil vjezd. To je nepodstatné, přátelé, ale co je podstatné, že je tady štědrý den ráno, to víte tady z toho vlogu, to si došlo. Ale co je podstatné, že včera přes den bylo počasí, jakože byla zima, ale nebyl sníh. No a dneska ráno, hele, dneska ráno to vypadá takhle. Koukejte. A myslím, že pěkný. Nasněžilo, sice teďka teda i trošku do toho prší, ale jako jo. Snížek. Proč ne? Teď to vypadá vánočněji, veselý. Tak jdeme něco dělat. Bude 8:45, no a já se pomalu, ale jistě chystám do fitka. Dnes mě čekají vánoční ramena a biceps, což bude celkem pohoda. Chci to tak nějak stihnout, abych byl před 12. u rodičů a pak mi začne prasečák. Oni teda chystají nějaký vánoční oběd. Uvidíme. Ale teď si ještě dát pořádně do těla, ať taky vyhladovím na ty sladkosti, co mě čekají den a půl a tak dále. Takže i když jsou Vánoce, tak jdeme cvičit, protože není čas ztrácet čas. A jsem ve fitku. Fitko je zatím celý jenom pro mě. Ono je teprve, no bude 8:30. No, dám si nakopávač. Chvilku tady něco počtu. A tak před 9:00, v 9:00 se na to vrhnu. A pohoda, pustíme si nějaký vánoční písničky, ať je tady trošku atmosféra. A půjdeme na to. Mám po fitku, bude pomalu 11 hodin a myslím, že pohoda. No a teďka půjdu vyvenčit psy, dám jim granule, chvilku se jim pověnuju, osprchuju se, nachystám věci a jedu k rodičům, protože od 12 mi začíná prasečák, tak abych to tak nějak stihl. A ježíš, přátelé, těším se, těším se. Vánoce a sníh, hele, sníh jako pěkný, ale teďka trošku prší, takže jako sníh se ještě jakž tak drží, ale myslím si, že do večera asi moc nevydrží, ale aspoň trošku to je bílý, hned to vypadá trošku veselý. No, tak jo, já jdu, ať to všechno stihnu. Jak se to dělá napřed na kůži, že? Bajaja. Na vánoční oběd. Ukaž to. Jsem na pekla. Nechodí mě, Karle. Slyšíš? Výborný. Vypoď si to tady. Přepelko, nech toho. Mňam, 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 mňam. Jdeme na to. Bože, já jsem přežraný, přátelé. Je po 7:30 večer, před chvilkou jsem přijel a sebou ještě na cestu jsem si od rodičů vzal tady kokýnka, který mám ještě teďka jako na večer, na noc, plus to, co jsem nakoupil, ty vole, nevím. No, u rodičů super, koukali jsme na pohádky, měli jsme opět večeři, že jo, to jste mohli vidět, vlastně toho lososa s bramborama, pak jsme žrali sladkosti, koukali jsme, jo, a mimochodem, mimo pohádek jsme koukali na Netflixu na ten nový film, co vyšel právě jako dneska, jakože 24.12. K zemi hleď, nová taková komedie, drama komedie s Leonardem DiCapriem, poměrně zajímavý film, taťkovi se to nelíbilo, mamce, jo. A mně se to celkem líbilo. Možná o tom natočím recenzi, ten film je hodně zvláštní, ale. No a teďka si pohraju se psama, dám jim dárečky, mám tady pro nějaký gumové hračky, plus nějaký sladkosti, cukrovinky, tak jim taky jako udělám nějaký Vánoce, nějak jim tady nadělím, nějak jim tady naházím ty sladkosti. Mají tam takový ty masička, mají tam na zuby takový ty kraviny, jak si tím jakože čistějí zuby, já říkám nějaký gumové kraviny. Tak se s nima teďka chvilku pohraju, no a ve 20:20 je tam sám doma.
na Primě, že myslíme, o kde, takže to je klasika, budu se dívat dál a přežírat. No a zítra, jak vstanu, tak pojedu opět k rodičům a doužiju si Vánoce a od neděle od 26. mi zase začne režim, no, takže tak, to abyste viděli, jak jsem si užil Vánoce, super, užili jsme si to dárečky, samozřejmě jsme si dali pod stromečkem a tak dál, ale to jsem chtěl jako víc v tom soukromí, takže já jsem dostal klasiku, že jo, ponožky, slipenky, ručníky, jako to, co je potřeba. Rodičům jsem nadělal taky nějaký taťkový i mamce jako nějaký suplementy, kraviny, tady tohle. Jinak všechno máme, hlavně to zdraví, že ano. No a já jdu teda něco dělat, věnovat se psům a koukat dál na pohádky. Takže tak. No jak jinak, přátelé, jak jinak. Tohle prostě k Vánocům patří, nevím jak u vás. U nás tady s Berkikem. Rozhodně ano. Že jo, Bertiku, ty klamo? No jo, kamarádi. Kamarádi. Tak já jdu koukat na pohádku s Bertikem a u toho zobat sladkosti. No jo. Je po 10. hodině, já už půjdu za chvilku spat, protože jsem brzo ráno vstával, jsem unaven. Každopádně tady dopijím Monstera, který ho zbožňuju, dám si ještě dětskou cukrovou vatu, kterou taky miluju. Ale víte co, doopravdy mě chybělo a prakticky mě přijde, že se to dá koupit jenom o Vánocích. To je tady tohle sněhový pečivo, tady tyhle, tady ten sníh, já nevím, jak se tomu přesně nadává, ale mě to hrozně chutná. Ale to fakt, to, mně přijde, že to můžu koupit jenom o Vánocích, ale tohle bych se taky teda mohl přežrat, ten tak mimochodem. No! A prasečák mi ještě bude pokračovat celý zejtřek, což je vlastně jenom jednou za rok takováhle akce, ale věřím, že si to ještě užiju, i když teď jsem teda hrozně přežranej, hrozně. Ale ještě si to užiju. No, půjdu pomalu lehnout. Vánoce za mnou vlastně, no. 24. za náma. Ale super, ten dneska u rodičů hlavně, pak se psama tady. Dárky jsem jim dal, hračky, blbosti, cukrovinky, ale jo. No přátelé, je 11 hodin dopoledne, takhle dlouho se mi nepodařilo spat snad, já nevím, tak 2-3 měsíce. Je to samozřejmě tím, jak jsem se nacukroval, že jsem plný cukru. Ono, cukr je sice rychlá energie, ale když ho máte hodně, tak vás to naopak unaví a teda musím říct, že bomba, že jsem se fakt úplně peckově vyspal. No teď se jdeme probrat, věnovat se psům, trošku se skulturnit a užívat si ještě teda jenom prakticky půlku dne prasečáku a tak dále. Pš, pš, pš. Ty rumpe. Pš, pš, pš. Tak, už to dal na Facebook, utočný pes, no jo. Bertík je hodné, co? Bertík se mazlil jaksi, no. On byl totiž přežraný, no. Tohle. Tohle je best. Loštické náměstí, Loštický stromeček. No. Každopádně přátelé, bude 5 hodin. Sobota, tady 25. Já jsem opět byl u rodičů, tady půlku dne, zase přežraný úplně extrémně. Už se těším, že dneska o půlnoci mi to končí, ale zase hnedka v pátek Silvestra, tak to si dám další cheat day, to je prostě jednou za rok, že to mám takhle 3 dny, nebo 2,5 dny, abych byl přesnej, ale super, užil jsem si to, užil jsem si Vánoce, koukali jsme na pohádky, koukali jsme na Ježíš princeznu se Zlatou hvězdou. Ještě jsem ale neviděl o Slunečním kováři, tak na toho se dneska nebo zítra podívám, když zítra už v dietě, nebo dneska večer si to možná pustím, to mám hrozně rád, to chci vidět každý rok. A večer si pak možná pustím, jestli v Zajetí démonů, nebo Věc, nějaký takový ten horor zasněžený v uvozovkách lehce vánoční, uvidím. No, ale jo, já myslím, že dobrý Vánoce s rodinou. Ono, co si budem povídat, až za pár let budu slavit Vánoce, doufám teda,
s přítelkyní a za dalších x let třeba možná s harantama, s dětskama, jak to zase bude asi jiný, nebo ne asi, ale určitě jiný. Ale teďka mám to takhle rád, s těma nejbližšíma, však to znáte. Člověk si uvědomí, že je to nejcennější. Ne dárky a tady tyhle blbosti, ale mi ty nejbližší. No, a za to jsem nesmírně rád, přátelé. Každý by z nás za to měl být nesmírně rád. Tak já jedu dom za netvorama a věnovat se pesanům. Už klasický večer se koukám na dokument Karel na Netflixu a moc pěkný, přátelé, moc pěkný dokument, hodně. Pomýšlel jste vůbec někdy opustit natrvalo naši republiku? Nepomýšlel. Tak přátelé, je po půlnoci, tedy neděle 26. prosince. Já mám za sebou tedy den a půl prasečáků, což je prakticky poprvé v životě, co jsem to měl takhle dlouhý. A co si budem, užil jsem si to, užil jsem si Vánoce, pohádky, rodinu nejbližší, blablabla. A jsem teďka jako přejezený, ale už to nejsou takový ty extrémní čide, jaký jsem měl před pár lety. Teď se prostě jako najím těch sladkostí, přejím se samozřejmě, ale ne až k prasknutí, jo, nebo tak něco. No a teďka se vyspím a už bude klasika, zítra mám dva klienty, možná tři dokonce. Tréninky a tak dál, ale zase 31. hnedka jak kdyby v pátek je Silvestr, že jo, tak budu mít další prasečák, poslední v roce logicky, že jo, když je to poslední den v roce, a pak od příštího roka budu mít plus minus co 40 dní prasečák, čili to asi vyjde tak, abych za ten rok měl kolem 12 prasečáků, s tím, že asi teďka udělám takovou tu tradici na ty Vánoce, že to budu dělat takhle. Vánoce, den a půl prasečáku a Silvestr. No, takže tak. Je mi 30 let, 30 Vánoc mám za sebou, no. Z toho samozřejmě člověk si pamatuje, tak od, já nevím, od 6. 7. roku nějak matně něco. Je to pěkný období, vždycky to strašně rychle uteče. Ale to patří k životu, to vždycky všechno rychle utíká. To, na co se těšíte, to, co máte rádi, tak lusnutím prstu je to vždycky rychle pryč. A to je život. Melancholie, ty vole. Jdeme radši to zaspat.